OK, to je zdarodí, vítám vás u dnešního videa Tadlachty. Konečně jsem přistěhovaný, mám nový internet, takže dneska možná dáme streameček. Každopádně, máme tady nový týdenní slovy. A k tomu patří samozřejmě i triple money, double money a nějaký ty bonusy, takže se na to jdeme okamžitě podívat. V Legendary Motorsportu tady máme slovu na Ubermacht Revoltera, to je bohužel všechno z Legendary Motorsportu. Potom tady máme docela dost velkou raketu a paletu slev ve Warstocku. První slavička na Vetera, tady ta auto dokáže docela příjemně jezdit po dvou kolech a hlavně je to až pro 10 lidí. Potom tady máme slovo na P45 Nokota, což je takový starší letadlo. Potom tady máme slovo na Bambušku, což je naprostá legenda, dokážete otevřít zadní prostor a vy tam i s autama. I když pozor, občas to lehce bouchá, takže spíš jenom pěšky. Potom je tady slovo na V65 Moto, což je taková rychlejší stíhačka. A jakožto poslední tady slovo na klasickýho Cargooba, který stojí milionek a je to až pro 10 lidí. Potom jsem měl mít slevy i na garáže, pokud se nepletu. Mrkneme si tady, je to tak, dáma pánové, máme tady slevu nějakých 35-40% možná. Na jakoukoliv garáž, bohužel ne na všechny apartmány, jenom na garáže. Byly tady rozhodně lepší slevy, byly tady 50% slevy jak na garáže, tak na apartmány, tady máme jenom těch 35 nebo 40. Ale pokud nutně potřebujete nějakou garáž, tak za 63 000 pro 10 aut, úplně pohodička. Pokud neradě lítáte a radši plujete, tak tady máme taky nějaký slavy pro vás. První slava Lampády Toro, což je extrémně předražená loď. $1 000 000 dát za loď, nevím, dáma pánové, to se mi úplně nezdá. Potom je tady slava i na toho Krakena, ale ne 100%, jakož to mám já, jelikož jsem hrál GTAčko i na PS3, mám propojený účet. Ale vy byste ho tady měl mít za nějakých 795 tisíc, pokud jste taky právě nehráli na PS3 nebo Xbox 360. Jakože poslední slavičky, tak tady máme San Andreas Superautos. Máme tady stavu na Slam Trucka, což jsme zjistili, že tady to auto není úplně tak dobrý, jako jsme si představovali. Jediný se na tom nice, takže to má už v základu hydrauliku. Ale jak si mnoho lidí myslelo, že to bude fungovat jakožto rampa, tak moc dobře to nefunguje a spíš vás to kikuje z toho. Ale občas se vám povede docela pěkný stan, takže pokud chcete to vyzkoušet, tak za 786 tisíc je váš. A pokud se ptáte, na jaký joby tady máme double money a double RP, tak se na to jdeme okamžitě podívat. Tento týden tady máme double RP a double money na všechny survivaly. To, že mě překvapuje, jako tady ta minihra, neříkám, že mě úplně nebaví, ale je to pro málo lidí, jenom pro 4 lidi a není teda i nějak moc mám, když se tady podíváme, jich tady tak 20, jo, takže nic moc na tenhle týden, co si budem, hala. To jsou všechny bonusy, které tady jsou na peníze nebo na RPčka, docela nepříjemnost, neříkám nic, fakt čekal jsem to lepší. A teď už se jenom podíváme, jaký podium vehicle tady tento týden máme. Jakožto podium vehicle tento týden, tady máme Retinuera MK2. Což není úplně nějaký sporták, je to spíš do terénu a oblíbí si to obzvlášť milovníci starších aut, jelikož to není žádná novinka. Aby jsem tenhle týden nějak shrnul, není to nic moc, aby jsem pravdu řekl, musíme doufat, že příští týden bude o dost lepší. Já vám děkuji, že jste koukali, sám byl Lachty a další videa, čau čau.